Tak vás srdečne všetkých vítam na dnešnom webinári. Moje meno je Laura, vo Fidiu mám na starosti marketing a práve aj organizáciu a vedenie takýchto webinárov. Dneska sa podoríme hlbšie do témy, ako správne nasadiť AI asistenta v praxi. Ja som veľmi rada, že ste si našli čas a že ste sa k nám pripojili takto v piatok. V rámci dnešného webináru sa vlastne pozrieme na celý proces nasadenia AI asistenta od identifikácie potrieb na strane klienta, teda na strane vašej. Potom prejdeme cez návrh riešenia až po jeho implementáciu a prípadné vlastne škálovanie a optimalizáciu. Čiže cieľom webináru je naozaj pokryť celý ten proces od prvého nápadu až po implementáciu a potenciálne následný rozvoj. Webinárom vás prevedie v prvej časti Vojtech Dlouhý, CEO Fidiu, ktorý sa práve pozrie na tú prvú časť, ako je identifikácia potrieb a návrh riešenia. A v druhej časti si vezme slovo Jan Horák, CEO Fidiu, ktorý stal pri mnohých implementáciách AI asistentov a teda on sa s vami podelí práve o tie praktické veci z tých reálnych prípadov nasadzovania asistentov. Počas prezentácií budem veľmi rada, ak budete klásť nejaké otázky, kľudne ich píšte do chatu. Na konci vlastne bude priestor na diskusiu a pokúsime sa zodpovedať čo najviac otázok. Takisto dávajte pozor počas seminára, pretože plánujeme zdieľať nejaké dokumenty, nejaké linky, budú tu aj nejaké anketky, takže budeme radi, ak sa budete priebežne zapájať. A ja už končím takto na úvod a nechávam slovo teda Vojtechovi. Ďakujem ešte raz a užite si webinár. Dobrý den, krásné páteční odpoledne i za mne. Já možná bez jakéhokoliv otálení se rovnou do toho pustím, protože je před náma už necelých 60 minut a máme toho opravdu hodně, co bychom s vámi dneska chtěli nasdílet. Na úvod, protože je tady celá řada z vás, který pravděpodobně už s tou oblastí implementace AI virtuálních asistentů mají nějaké již praktické zkušenosti, někdo možná ještě ne. A tím, že aktuálně tato oblast AI a technologie je na pomyslném vrcholu, plavíme se na vlně, na hypu, tak by bylo fajn na začátek si srovnat a otevřít téma několika pojmů, protože za relativně krátkou dobu tak na všechny z nás začaly vyskakovat termíny, jako je NLP, NLU, NLG, Gen AI, LLM, chatbot, voicebot, emailbot, AI virtuální asistent, AI informační asistent, AI agent, stále častěji slyšíme o různých avatarech, digitálních lidech, digital humans nebo digital personas. A my ve Fidiu se na to koukáme z pohledu těchto dvou základních pojmů, a to je AI virtuální asistent a AI agent. AI informační asistent je zkrátka nějaké softwarové řešení, které má za cíl automatizovaně komunikovat s lidmi, s uživateli, ať už to jsou zákazníci, operátoři kontaktních center, zaměstnanci, k tomu se dostaneme za chvilku. Velmi často jsou to řešení, které fungují na nejrůznějších kanálech, fungují na nejrůznějších nebo v nejrůznějších jazykových mutacích a velmi často pracují s nějakými znalostními bázemi s cílem vyřešit zpravidla nějaký obecný dotaz či požadavek toho daného uživatele. Ten zásadní rozdíl mezi virtuálním asistentem a agentem je v tom, že agenti bývají velmi často integrovaní na nějaké vaše interní informační systémy s různými cíli. Ten jeden z těch cílů může být například schopnost se vás doptat a poznat, kdo vy jako ten uživatel jste, to znamená, probíhá tam nějaká autentifikace, verifikace s cílem si dohledat nějaké informace o tom, jaké například služby využíváte, jaké produkty jste si koupili atd., tak aby vám ten asistent byl schopen
vyřešit i nějaké specifické dotazy, které se zkrátka týkají vás jako daného zákazníka nebo daného uživatele. S tím souvisí pak i nějaká personalizace ve chvíli, kdy jsme schopni se například načíst nějakou vaši uživatelskou historii a ta komunikace vlastně nemusí být obecná, ale opravdu může být šitá na míru tomu, co o vás víme. A zároveň ty integrace slouží nejenom, abychom byli schopni odbavit i řekněme nějaké složitější specifické požadavky, ale aby jsme například byli schopni spouštět nebo ovlivňovat určité procesy nebo workflows. A typicky, aby jsme byli schopni například ve chvíli, kdy někdo má problém s fakturou, s objednávkou, nebo chce aktualizovat nějaké informace ve smlouvách nebo v nějakém, řekněme, třeba klientském profilu, tak tohle to jsou všechno věci, které ten asistent může předvyplnit a třeba spustit proces změny nějakých informací ve vašem profilu nebo na faktuře, v objednávce, případně ve chvíli, kdy je to asistent, který má za cíl vyřešit nějaký technický problém, tak například může spustit workflow typu resetovat heslo, resetovat modem, resetovat nějaký systém. Takže to je nějaké základní rozdělení, tak jak se na to dneska koukáme ve Feedu. My jsme s virtuálními asistenty agenty začali již v roce 2017, takže nezačínali jsme kvůli tomu, že je to dneska trendy a in a celá řada společností to dneska zavádí do svých procesů. Koukali jsme na tuto technologii, tuto inovaci ze 3 pohledů. První pohled je omnichannel, to znamená v té době, kdy jsme začínali, tak už bylo patrné, že uživatelé chtějí využívat nejrůznější kanály, jak komunikovat s firmami. Celá řada nových kanálů vzniká a zároveň je stále složitější nabírat lidi, stále dražší a ve chvíli, kdy chcete s uživateli komunikovat napříč kanály a nemáte například dostatek lidí v rámci vašeho kontaktního centra, tak právě tento typ automatizace, který pokrývá tu, řekněme, vícekanálovou strategii omnichannel, tak může být jedním z důvodů, proč se vrhnout do této oblasti. Druhým důvodem byla schopnost komunikovat prakticky kdykoliv, kdy ten daný uživatel má nějakou potřebu a nechce čekat. Z našich implementací a z našich dat vyplývá, že zhruba nějakých 67% komunikací probíhá v mimopracovních hodinách, zhruba 25-30% komunikací probíhá o víkendu, takže je to přesně ta schopnost komunikovat kdykoliv, kdy ten uživatel má potřebu. A tak, aby jakákoliv digitalizace, automatizace dávala smysl, tak je vždycky fajn, aby to řešilo problém ve smyslu automatizuju nějakou rutinní aktivitu, nějaký rutinní, neustále se opakující se proces či činnost. Tak, my se na oblast automatizace komunikace ve Feedu díváme z pohledu různých kanálů. Souvisí to právě s těmi prvními statistikami v rámci omnichannelu. Velmi často je to automatizace napříč různými chatovými kanály, což může být webová stránka, mobilní aplikace, různé chatovací platformy typu Facebook Messenger, Slack, Microsoft Teams a tak podobně. Nebo to může být otázka volání, to znamená, řekněme, příchozí volání, nějaká infolinka, anebo schopnost uživateli proaktivně zavolat, takže odchozí volání, anebo to může být například práce s e-maily ve smyslu nějakého třídění, kategorizace a přeposílání e-mailů na správného řešitele, protože pomocí AI jsme vlastně zjistili, o čem ten e-mail je a co ten daný uživatel potřebuje. A nebo je to například třeba schopnost napovídat operátorům kontaktních center nad historickými e-maily a pomáhat jim vlastně s odpověďmi a generováním, draftováním například chatových anebo e-mailových odpovědí. Tady první otázka, první vlastně interaktivní prvek. Zajímalo by nás, protože pravděpodobně každý z vás dneska už přemýšlí o nějaké aplikaci a zajímalo by nás, kde vy aktuálně cítíte pro ten daný váš use case, kde je zkrátka ten ideální kanál nebo ten největší objem komunikace, jestli je to právě chat, voice anebo e-mail.
Postupně nám nabíhají data, 2 statistiky, jedna celosvětová. Tohle je vývoj komunikací na zákaznických linkách celosvětově. V součtu ty procenta vlastně nedávají 100% právě z toho důvodu, že velmi často pro jeden uživatelský požadavek dochází ke kombinaci těch kanálů, to znamená, někdo zavolá, poté napíše formou nějakého live chatu na webu nebo e-mailu. A nicméně zkrátka z těch jako celosvětových statistik vyplývá, že ten největší objem komunikací by měl být právě v těch chatovacích platformách na úkor těch tradičních komunikací, ať už je to právě volání nebo e-mail. My jsme si udělali mezi našimi zákazníky cirka nějaký rok, 2 nazpátek podobnou statistiku, kdy nám vychází naprosto odlišné čísla. Nejvíce je zastoupený hlas, to znamená volání, poté chat a e-mail. Tak když se kouknu na data, které nám tady vycházejí, tak nejvíce řešení, nejvíce zajímavý kanál je pro vás e-mail, na druhém místě volání a až na třetím místě je chat. Děkujeme všem, kteří se zapojili a pojďme pokračovat dál. Mimo schopnost komunikovat, respektive pokrýt různé kanály, tak tím na úvod druhým diferenciátorem je právě ta potřeba, to znamená, jaký vlastně proces, jaký use case, jaký problém nebo výzvu bychom vlastně chtěli vyřešit. My nejčastěji dneska implementujeme koncept takzvaného AI first nebo AI kontaktního centra, kdy velmi často začínáme s řešením, s automatizací nejčastějších zákaznických požadavků, dotazů a postupně to například rozvíjíme více do obchodu ve smyslu pomoci uživatelům se rychle zorientovat na webových stránkách, doporučit jim na základě konverzace a kontextu té konverzace služby, produkty, případně využít voiceboty pro ne navolávání studené, ne na lead generation, ale spíše na nějaký personalizovaný upsell, cross-sell, kde jsme vlastně v rámci toho hovoru schopni využít informace, které o tom daném uživateli již víme. A v neposlední řadě to pak bývá velmi často o různých interních oblastech, například podpora vlastně operátorů kontaktních center, tak aby byli schopni rychleji dohledat potřebné informace podle toho, co například jejich zákazník chce vědět, anebo například nějaký HR helpdesk obecně pro všechny zaměstnance s cílem odbavit automatizovaně nejčastější dotazy ohledně benefitů dovolené, ale velmi často i třeba nějakého technického rázu, řešit nějaké výpadky IT služeb, resety hesel a tak podobně. Druhá otázka, která nás takto na úvod zajímá, je právě oblast, proces, který vy konkrétně byste chtěli řešit, jestli je to spíše řešení v oblasti zákaznické podpory, nebo jestli to je více směrem k obchodu, anebo právě interní procesy HR, IT, případně podpora operátorů na call centrech. Opět děkuji všem, který se zapojují. Na první dobrou 48% všech oblastí, teď už 50% oblastí se týká interních procesů HR, IT, onboarding. Na druhém místě zákaznická podpora a na třetím místě podpora vašeho obchodního týmu. Opět děkuji moc krát všem, co se zapojili. A dnešní vlastně prezentace je právě o tom celém procesu. Já si vezmu v rámci nějakého našeho standardního procesu, tak jak k této technologii přistupujeme, tak si vezmu ten první bod, který se týká toho, jak najít vhodný scénář, jak validovat vlastně nápad a přetavit to do, řekněme, nějaké podrobnější specifikace řešení. Kolega Honza pak následně se bude bavit o té druhé, třetí a čtvrté fázi. S většinou našich zákazníků první věc, kterou otevíráme, tak je technologie versus řešení na míru.
Bavíme se o tom, jestli zákazník má veškeré potřebné role, kompetence, tak, aby byl schopen pracovat s technologií a zkrátka nad tou technologií si byl schopen řešení AI virtuálního asistenta nebo agenta postavit interně, anebo jestli od nás jako dodavatele technologie očekává, že mu pomůžeme právě s tou implementací prvních řešení na míru s možností si následně vlastně ty řešení převzít do správy. Pak, když je to ta první oblast, tak obdobně jako u každého softwaru je to o nějakém zaškolení, abyste věděli, o čem ten produkt je. V našem případě produktu říkáme FeedU Platform, kde je to jedna platforma, která slouží pro efektivní stavbu, správu a rozvoj virtuálních asistentů, napojení na nejrůznější kanály, nejrůznější systémy, práce s různými jazyky. Zpravidla školení Training Academy máme rozdělenou do 2 bloků, kdy ten první blok, první den se týká, řekněme, nějakých základů a nějakého přehledu těch klíčových vlastně funkcí té platformy. A druhý den jdeme do většího detailu, bavíme se tam a ukazujeme si práci ať už s menšími anebo většími jazykovými modely. Díváme se společně na způsob, jak ty řešení prointegrovat na nejrůznější systémy a jak pracovat s analytikou. Dneska nicméně se budu chtít bavit více o tom a vidíme to, že procentuálně je nejvíce vlastně zastoupený ten jako hybridní způsob, to znamená, nedodáváme jenom technologii, ale dodáváme i nějaké naše zkušenosti a know-how k tomu, jak vlastně k tomu řešení obecně přistoupit. Všechny ty klíčové oblasti jsou nějakým způsobem jednoduše přehledně zobrazené v podobě FeedU Canvasu, kdy tak, aby na konci dne to řešení bylo funkční a dodávalo vám nějakou hodnotu, přinášelo nějaké benefity, tak na to koukáme ze 4 úhlů pohledu, který musí být vzájemně propojené tak, aby to celé jako celek dávalo smysl. Tam, kde vlastně začínáme, tak je to ta kategorie nahoře vlevo, je to hodnota, kdy se vlastně koukáme na problém, který bychom chtěli vyřešit, koukáme se na přidanou hodnotu jednak pro toho uživatele, který s tím virtuálním asistentem, agentem bude komunikovat, zároveň přidanou hodnotu pro vás jako pro zákazníka. Bavíme se o metrikách, o KPIs, podle kterých vlastně bychom chtěli hodnotit přínos toho celého řešení, jaký problém bychom chtěli řešit, zkrátka, jaká je specifikace use case toho daného řešení. A poté, než přejdeme k té technologii, tak se koukáme na tu kostičku vlevo dole, protože na konci dne je to o komunikaci a vždycky by ta komunikace měla být nastavená v souladu tak, jak vy komunikujete s tou danou cílovou skupinou. To znamená, bavíme se o tom, jak by ta komunikace měla vypadat, jaká by měla být tonalita komunikace, kdo je vlastně vůbec cílová skupina, jak by měla vypadat ideální personalizovaná komunikace. V téhle oblasti se velmi často dotýkáme i obecně, s jakými daty bychom pracovali, dotýkáme se bezpečnosti a ve chvíli, kdy je to například propojení s nějakým procesem typu obchod nebo marketing, tak velmi často je to součástí nějakého širšího komunikačního, potažmo marketingového mixu, takže velmi často je to pak i v souladu, řekněme, s nějakým seating do care frameworkem, zkrátka tak, aby to hrálo vlastně celé ve všech těch vašich procesech dávalo smysl. Teprve pak si koukáme na ty technické předpoklady, kde vlastně řešíme to, na jakých kanálech vlastně bychom chtěli komunikovat, jaký vlastně technologický přístup k tomu danému cíli, té potřebě bychom zvolili. O tom bude mluvit později kolega. A v té neposlední řadě koukáme vlastně na ten realizační tým, jaká by vlastně měla být zodpovědnost, kompetence vás a jaká by měla být kompetence nás na straně dodavatele, protože tím, jak se na to koukáme holisticky, komplexně, tak potřebujeme do toho zapojit nejenom technické lidi, ale řekněme i lidi, kteří to budou mít projektově na starosti, kteří budou mít na starosti tu kreativu a tak podobně.
Tak aby to nebylo obecné, aby jsme se vlastně pustili do nějakého většího detailu, tak v rámci nějaké úvodní analýzy, aby jsme se na to koukli trošku v jiné podobě, tak je, řekněme, nějaký náš dotazník podle toho, jestli je to spíše řešení chatové a pracujeme s textem, anebo jestli je to řešení hlasové. Já si to takto přiblížím, aby to bylo pro vás čitelné. Ve chvíli, kdy je to, řekněme, řešení, které pracuje s textem, forma nějakého chytrého chatbota, potažmo nějaké e-mailové automatizace, tak ty otázky, které společně s vámi otevíráme, tak je, když bych to vzal po pořadě, je to cíl, jsou to nějaké vaše očekávání od toho řešení, je to oblast nasazení z pohledu toho, kdo je vlastně ta cílová skupina, zákazník, potenciální zákazník, operátor, zaměstnanec, kombinace. Pokud například pracujeme se společnostmi ne komerční, ale ze státní či veřejné správě, tak tou cílovkou pak může být přesně nějaký občan. Koukáme se a doporučujeme vlastně, protože na konci dne by to všechno mělo být měřitelné, tak koukáme na klíčové ukazatele výkonnosti, na KPIs, kdy vlastně doporučujeme nějaké metriky, které bychom chtěli, nebo vy byste chtěli sledovat, tak aby na konci dne jsme věděli, jestli se nám daří plnit ten cíl z pohledu například úspor, času, nákladů, dopadu na tržby, anebo například jakákoliv jiná metrika. Zároveň je to o nějakém rozsahu té znalostní báze, to znamená, jestli je rozdíl, jestli je to řešení, které se zaměřuje na 10 nejčastějších témat, 100-200 otázek, které se vlastně opakují neustále a tudíž by to dávalo smysl automatizovat, anebo jestli ten rozsah je větší. Zároveň koukáme vlastně na zdroje dat, ze kterých vlastně bychom měli vycházet a měli bychom to řešení učit. Jestli nám například pošlete páry otázek, odpovědí, nebo jestli budeme pracovat s obsahem, který máte na webu, v intranetu, anebo například jestli budeme pracovat s různými statickými dokumenty. Zároveň koukáme na to, jak například se rychle ty znalosti mění, to znamená, jak je potřeba ty změny v těch datech, v těch znalostích reflektovat do řešení. Koukáme samozřejmě na jazyky, protože v různých jazycích ta technologie funguje trošku jinak. Koukáme na kanály, a koukáme případně na nějaké integrace, kde vlastně chceme vědět, co je vůbec smyslem té integrace a co to tomu danému uživateli má přinést. Byla ta oblast chatová, chatbotí, u voicebotů víceméně ten začátek je obdobný, to znamená cíl, problém, který bychom chtěli vyřešit. Zajímá nás, jestli je to schopnost automatizovat příchozí hovory, anebo jestli by ten asistent měl být schopen na základě nějakých pravidel i volat automatizovaně uživatelům s cílem jim předat nějaké informace, udělat nějakou akci. Velmi často ten hovor probíhá, má nějaký začátek a konec, takže je to o vlastně nadizajnování toho call scriptu nebo minimálně vědět, jaká vlastně by měla být logika toho hovoru. Dotýkáme se integrací, většina vlastně našich zákazníků i potenciálních už dneska nějakou technologii na call centru, nějakou telefonní ústřednou systémy má, takže se bavíme o tom, jak ideálně vlastně zachovat ty systémy a vzájemně to propojit. A v neposlední řadě se bavíme i u voicebotech o jazykových mutacích a o, řekněme, nějakém objemu komunikací, který bychom chtěli zautomatizovat. Takže to je nějaká úvodní analýza. Já když se vrátím zpátky do prezentace, tak ve chvíli, kdy projdeme touto úvodní analýzou, velmi často ve chvíli, kdy je to nějaké komplexnější řešení, tak mimo dotazníku, tak může být pro obě strany velmi žádoucí si to nějakým způsobem rozkreslit do nějaké myšlenkové mapy. Tady jedna z ukázek řešení pro automatizované objednávání pacientů na vybrané vyšetření v jedné zdravotní instituci.
A jakmile projdeme touto úvodní fází, tak pak všechny ty závěry a doporučení kompletujeme do podoby, řekněme, nějaké nabídky. Zpravidla součástí nabídky je nějaká podrobnější specifikace řešení s výhledem na harmonogram prací, s výhledem na návratnost té dané investice, cenová kalkulace o nás, v čem jsme jiní, nějaké případové studie, reference, ukázky a je to zkrátka nějaký informační servis, který na základě informací vám dodáváme. Co se týče cenové kalkulace, protože na konci dne je to právě i o této složce, obecně ve chvíli, kdy nedodáváme jenom technologii, která je spojená s nějakou měsíční cenou za tu danou licenci, ale dodáváme to vlastně jako celek, jako řešení, tak obecně je to o 2 složkách. Je tam jednorázový poplatek za implementaci a měsíční poplatek za nejenom provoz té technologie, ale velmi často naši zákazníci nás využívají právě kvůli tomu, aby jsme na základě dat a na základě uživatelské zpětné vazby z provozu, tak aby jsme byli schopni doporučit další rozvoj. A poslední část takto na úvod je o návratnosti investice. Ve chvíli, kdy to je například řešení pro zákaznickou podporu, tak analýzu návratnosti investice, kterou zpravidla dodáváme, tak je spojená z několika složek. Ta první složka je, řekněme, nějaký aktuální současný stav, kdy vlastně vyčíslujeme náklad na odbavování komunikací pomocí lidí, pomocí operátorů kontaktního centra, kdy vycházíme z nákladu na operátora a vycházíme z počtu těch komunikací. Z toho nám vždycky vypadne nějaký roční náklad, který ve chvíli, kdy vydělíme počtem komunikací, tak máme indikaci cenu, kolik vlastně nás, respektive vás, stojí vyřízení komunikace člověkem. A vůči tomu vlastně dáme náklad na ať už chatbota, nebo voicebota, nebo email bota, podle toho, co chceme řešit. Je to vždycky spojené s nějakým nákladem, s počtem konverzací, které bychom chtěli automatizovat. Z toho nám opět vypadne nějaká cena za odbavení té stejné komunikace automatizovaně a podle toho vlastně nám pak vypadne nějaká návratnost investice. Takže takhle může vypadat už nějaká podrobnější kalkulace ve chvíli, kdy vlastně víme, co bychom společně se zákazníkem chtěli doručit a nějakou indikaci, kolik by to řešení mohlo vydělat nebo ušetřit času, nákladu pro vás, tak vám kolegyně právě teďka poslala do chatu. Máme tam kalkulačku jak na chatbota, tak voicebota. A to takhle za mě na úvod v té první části analýzy, vytvoření vlastně jako stabilních pevných základů, tak vše a s dovolením předávám slovo kolegovi Honzovi. Sdílím screen. Už to vidíme. Áno. Zapínám prezentaci. Vidíme aj, načíta sa. Dobře. Vidíme. Dobře, a tebe, Laury, poprosím, abys jednou za 2 minuty řekla třeba A, protože v takovém případě já tady při tom sdílení obrazovky budu mít možnost zjistit, že se něco stalo. Pochopil jsem, že Vojta vás provedl tou třetí návaznou částí. Ta moje část se týká primárně implementačních procesů. To znamená okamžiku, kdy my, jakožto oddělení operations nebo výroby, si zakázku od Vojty nebo od obchodu obecně přebíráme v nějakém stádiu, ve kterém je už tedy definovaný use case zákazníkem s naší pomocí a kdy na obou dvou stranách jsou vydefinované potřebné zdroje, ať už datové, technické
nebo samozřejmě taky lidské. K tomu všemu se v průběhu tady těch následujících 15-20 minut dostaneme. Já na začátek si dovolím zmínit právě ty dva klienty, které už Vojta určitě zmínil i v té návazné části, a konkrétně společnost Pelican a Foxconn, a ukázat na nich jeden z mého pohledu velmi zajímavý, řekněme, způsob, jak přistupovat k těm use caseům. U společnosti Pelican, která v podstatě má desítky tisíc nějakých retailových zákazníků, se kterými komunikuje pomocí nějaké klasické telefonní linky například, tak je ten use case v podstatě zřejmý. Zadání od nich bylo v první fázi, chceme být schopni se zákazníkem komunikovat i v době, kdy naši operátoři mají volno. Ve druhé fázi chceme toho virtuálního asistenta postavit před ty operátory tak, aby se k ním dostávaly prostě pouze požadavky, které jsou nějakým způsobem specifické nebo komplikované na vyřešení. Naproti tomuto brownfieldu je tu ještě greenfield, a to je právě ten případ Lexi. To znamená bota, který vznikl v podstatě out of the box na základě nějakého velmi chaotického a nepopsaného procesu resetu hesla právě ve Foxconnu. Velká firma, výrobní charakter, tisíce zaměstnanců, mnohé národnosti a proces, který probíhal tak, že někdo to řešil přes telefon, někdo přes mail, někdo tam ťukal na dveře, někdo se svýmu kamarádovi z IT zmínil, že potřebuje resetovat heslo na obědě. Voicebot Lexi prostě všechno tohle v podstatě zesystematizovala. A my ze zkušenosti víme, že právě tyhle casey, které nejsou na první pohled zřejmé, můžou přidávat ve výsledku tu největší přidanou hodnotu. Právě proto, že vznikají na základě nějaké hlubší procesní analýzy. Zeptám se, funguje všechno? Slyšíte mě? Ano, zatiaľ počujeme, vidíme. Výborně. Tak, teď bych se rád velmi krátce zastavil u výběru možné technologie. Obecně platí, že voiceboti a chatboti, virtuální asistenti jako takový, prošli za posledních těch 8 let, za dobu, po kterou se Fidju pohybuje tady, řekněme, na biznisové scéně, úplně zásadní proměnou. A v podstatě na nějaké ose komplexity od velmi jednoduchých a předefinovaných stromových řešení. Dneska jsme v situaci, kdy jsme schopni zodpovídat dotazy v podstatě přirozeným jazykem. To znamená, na přirozenou otázku my na základě konkrétních dat jsme schopni generovat naprosto přirozenou a customizovanou originální odpověď. To, v čem je největší přidaná hodnota Fidju, je právě to, že na základě těch dlouhodobých zkušeností máme jednak technologii a infrastrukturu a zejména zkušenosti na to, abychom vytvářeli něco, čemu říkáme hybridní řešení. To znamená řešení, která kombinují všechny ty 4 možné řekněme, technologické kapitoly nebo technologická stádia zmíněná nahoře. A to je důležité zejména ve chvíli, kdy ten asistent má být prointegrován na klientské systémy, ať je to nějaké ERP, CRM a tak dál, protože je velmi obtížně představitelné, že budeme schopni dojít k nějaké přidané hodnotě a k nějakému automatizování procesů a workflow na straně klienta bez toho, aniž by v tom řešení byl nějaké předpřipravené flow. To znamená, dejme tomu nějaký formulář, ve kterém vyslechneme zákazníka a budeme schopni ho autentifikovat a verifikovat a tak dál. Vojta zakončil svůj část na té procesní a business case analýze. Jakmile se to dostane k nám na operations, je to v podstatě klasický projekt, kde na každé straně je ideální, aby byl jeden single point of contact, a my připravíme v platformě nějaký prototyp, který zákazníkovi dáváme k feedbacku, proběhne několik integrací nebo několik iterací tady tohoto procesu, až virtuálního asistenta spouštíme. Ze zkušenosti víme, že ačkoliv velmi jednoduchá řešení je možné spustit rychleji, takže k tomuhle dochází v průměru za nějakých 10 týdnů. To znamená, v období 2 až 3 měsíců jsme schopni od
řekněme, toho potvrzení a od nějakého kick-offu řešení spustit do provozu. Každý projekt má několik větví. Ještě jednou si ověřím, že mě slyšíte. Ano, slyšíme a vidíme. Konverzační design, to je v podstatě srdce našich řešení, to znamená, je to otázka definování tonality komunikace, vůbec samotných textací toho, jestli vykáme, tykáme, jak má ten voicebot nebo chatbot působit. Bot development je určitý mozek toho řešení, to je část a větev, která má na starosti právě integrace na backend systémy klienta a v komplexnějších a řekněme takových enterprise řešeních typu Moneta Moneybank například, je tam ještě zásadní větev infrastrukturní a větev security compliance. Infrastruktura jako taková je nedílnou součástí každého i třeba jednoduchého voicebot řešení, protože vždycky musíme vyřešit to, na jaké ústředně to řešení poběží, jak do něho bude ta naše platforma vlastně a kdy se do něj bude připojovat. Sitranky, datové toky a tady tyhle věci je potřeba u každého voicebota vyřešit taktéž. Samozřejmě ideální je, aby v rámci všech těch projektů probíhalo to řízení tak, že na naší straně každý z těch odborníků z jednotlivých těch oddělení má nějaký svůj dedikovaný protikus, dává to většinou i smysl a za účasti těch projektových manažerů na obou stranách se postupem času ty větve všechny, řekněme, skládají a postupují až do doby, kdy je to řešení připravené k nasazení do provozu. Tady je pár ukázek toho, jak vypadá ta naše platforma a jak vypadá to rozhraní. Klient v průběhu toho projektu má přístupy a může všechno komentovat. Tady je to vlastně zobrazení nějakých subdialogů po té, co se zeptáme volajícího na nějakou otázku, s čím mu můžeme pomoci a následně v podstatě klasifikujeme to, co řekl, do nějakého konečného množství odpovědí, to znamená v tomto případě to nabývá, řekněme, definice stromové struktury a po rozkliknutí každé z nich se tam rozvíjí nějaký subdialog, který buď to může vést třeba k přepojení na operátora, anebo k provedení nějaké akce na pozadí. Naopak řešení, která jsou postavená na velkých jazykových modelech, typicky jsou to use casey jako moderních FAQ, tak v nich v podstatě zaprvé spravujeme ty dokumenty, ze kterých vycházíme a do kterých si potom ta technologie RAG, to je taky velký buzzword, Retrieval Augmented Generation, sahá pro generování odpovědi a samozřejmě analyzujeme taktéž ty páry otázka a odpověď a umožňujeme ať uživateli nebo adminovi, to znamená někomu na vaší straně, vlastně se vyjadřovat k tomu, do jaké míry považuje tu odpověď za správnou, v případě toho admina i také proč nebo kde naopak by ta odpověď měla vypadat jinak. Tomuto slajdu asi netřeba nic bližšího říkat. Kdo nemá dobrá data, nemůže očekávat dobré řešení. Je opravdu potřeba na všech stranách v 21. století mít prostě v datech obecně pořádek. Chceme-li, aby na základě nich jsme byli schopni vytvářet nějakou přidanou hodnotu. Jedna z typických otázek, a znovu se zeptám, jestli mě slyšíte? Ano, všetko funguje. Výborně. Komplexita řešení je do značné míry určená tím, jestli je to řešení prointegrované nebo ne. Už tady několikrát padlo, že právě ta řešení, která prointegrovaná jsou, opravdu dokážou přinášet velkou přidanou hodnotu, ale zároveň se ukazuje, že velmi často, zejména z nějakých důvodů i třeba v některých větších společnostech vlastně jako politických, dává jednoznačně smysl takzvaně strčit nohu do dveří, třeba když nějaký větší budget nebo nějaký rozvoj schvaluje nějaká matka v zahraničí a tak dál. A vytvořit takzvané MVP, to znamená Minimum Viable Product. Něco, co bude fungovat, co bude přinášet hodnotu a zároveň jak si naznačí, jakým směrem je možné se vydat, ale bez toho,
aby se museli vynakládat jednak kapacity prostě technického charakteru i, řekněme, finanční zdroje na to, aby se to muselo dělat všechno hnedka od začátku. K tomu já jsem dlouho hledal nějaké, řekněme, hezké zobrazení. Ono velmi často se MVP prezentuje pomocí těch prvních 2 řádků. Jak to nedělat? To je tady to, že udělám kolo, pak podvozek a až teda dojdu k tomu autu. A říká se, jak to dělat, že tedy musí to být vlastně dopravní prostředek už od začátku. Já nesouhlasím úplně ani s tímto. Já si myslím, že ten náš přístup odpovídá tomu 3. řádku a to je to, že ono to prostě opravdu musí být auto už od začátku, protože konstrukčně z skateboardu vytvořit kolo, motorku a potom auto je opravdu velký problém. Ale když už hned na začátku máme nějakou mapu a víme, co je ten cíl, ale rozhodneme se udělat jenom například krok 1 a 2, když víme, že těch kroků je potřeba 7, tak nám z toho vznikne auto, které sice třeba na začátek bude muset někdo z nás roztláčet, že možná nebude mít tolik místa nebo nebude tak úplně jako výkonné, ale už od začátku je to prostě auto a ten plán směřuje k tomu, že jsme schopni potom za optimálních nákladů dojít právě do té fáze, dejme tomu tady pěkného zakulaceného kupé. Jakmile řešení nasadíme, tak samozřejmě průběžně ho vyhodnocujeme na základě analytiky. Na dalším slajdu vám ukážu příklad toho PBI reportu, který ke každému řešení dodáváme. Vylepšování probíhá samozřejmě na základě obou principů, ať už push nebo pull, to znamená na základě našich podnětů a našich analýz, tak i na základě, řekněme, informací od klienta, ať už co se rozvoje nebo nějaké úpravy a údržby toho řešení týče. Celkové rozšiřování probíhá na základě 2 možných principů, a to ať už rozšiřování, to znamená přidáváme možné casey, které ten virtuální asistent může odbavovat, anebo právě jednotlivé z nich prohlubujeme pomocí integračních vazeb. Velmi často na nás padá otázka, je-li žádoucí přejít do takzvaného self-care módu, to znamená mít to řešení kompletně ve správě. Samozřejmě možné to je, ale tím, jak se samotná ta platforma relativně dynamicky vyvíjí, tak držet s tím krok není úplně jednoduché a zároveň ze zkušeností víme, že se to v tuto chvíli vyplácí opravdu jen takovým firmám, které mají třeba tým na plný úvazek lidí pracujících pouze s tou naší platformou, protože v případu Monety i té PPLky se jedná o tisíce a desetitisíce konverzací třeba v rámci jednoho dne. Tady, jak už jsem zmínil, je ten PBI report, kde my jsme schopni na základě všemožných dat plynoucích v tomto případě z telefonních hovorů automatizovaně odbavovaných pomocí voicebota řešit ať už základní věci, to znamená, s jakými tématy nám lidé volají nejčastěji, tak i věci nějakého pokročilejšího charakteru, například sledovat to, kdy například dochází k zavěšení toho hovoru, jaká může být jako příčina, jak si o tomto hovoru udělat záznam, jak na to případně reagovat a tak dál. A tady tedy, a ještě jednou se omlouvám za ten technický výpadek, mělo dojít k předání na Vojtu. Já bych si převzal opět slovo. Teďka nasdílím s dovolením do režimu celé obrazovky a pojďme si ukázat 2 příklady z praxe. Kolega Honza, doufám, že bude mluvit primárně o 2 z našeho pohledu zajímavých řešení. Jedno řešení je z oblasti cestovního ruchu, je to společnost Pelican Travel, a druhá ukázka je z prostředí výrobních společností, je to společnost Foxconn. Když budu mluvit o Pelican Travel, tak tím vlastně úvodním zadáním na začátku byla oblast automatizace zákaznické podpory ve smyslu mají čím dál tím více zákaznických hovorů, pracují s nejrůznějšími kanály, s nejrůznějšími jazyky. Do té doby, než jsme implementovali řešení, ať už Smart IVR nebo AI Voicebota, tak pracovali s tím tradičním vlastně rozcestníkem IVR, zmáčkněte 1, 2, 3. Ta potřeba byla tím, jak vlastně i roste portfolio toho, co vlastně dneska Pelican Travel dělá, tak už to nebylo úplně jednoduše rozdělitelné, řekněme, do nějakých 10 číselných kategorií a zároveň celé to vlastně chtěli zrychlit, protože
Každý z nás určitě má s IVR zkušenost a víme, že v některých příkladech je to na jako vyšší jednotky minut, než se jako proklikáte k tomu, co opravdu chcete a teprve pak k tomu správnému operátorovi. V té první fázi jsme chtěli vlastně nahradit IVR něčemu, čemu říkáme Smart IVR, to znamená místo toho, aby jsme vybírali z číselných možností, tak aby ten uživatel to mohl opravdu jako přirozeně lidsky říct a podle toho, aby jsme se případně doptali na nějaké detaily a tu komunikaci předali na relevantního operátora, pokud je k dispozici. Pokud ne, tak aby jsme vlastně ty informace zhlukli do nějakého tiketu, založili do nějaké fronty, tak aby druhý den ve chvíli, kdy operátoři budou k dispozici, se těm dotazům mohli věnovat. Rozdíl mezi Smart IVR a AI voicebotem je právě v tom, že mimo toho chytrého třídění jsme chtěli i určitou porci těch nejčastějších komunikací rovnou odbavit, aniž by do toho procesu byl zapojený člověk. Na to fázování se jako velmi zjednodušeně vlastně můžeme podívat ze 3 úhlů pohledu. Ten první úhel pohledu je vytvořit, řekněme, nějaké stabilní základy, na čem bychom pak následně mohli stavět. V tomhle případě je to právě to řešení Smart IVR, náhrada číselného rozcestníku něčím, co je uživatelsky přívětivější a rychlejší pro toho uživatele. Fáze 2 byla o tom vlastně postupně v té terminologii stavění domu, stavět další patra ve smyslu nechci předávat 100% komunikací na operátory, protože například nejsou k dispozici 24/7 a chci přidávat vlastně nové scénáře ve smyslu chci odbavit určité nejčastější hovory pomocí AI voicebota a chci například obsloužit nejenom slovenštinu, češtinu, ale i další jazyky. Po té fáze číslo 3 prohlubuji, to znamená opět v té terminologii stavění domu, zvyšuji kvalitu svého bydlení. V této oblasti je to primárně o integracích, tak aby jsme byli schopni kooperovat s různými systémy a aby ve chvíli, kdy nám uživatel zavolá, víme jeho telefonní číslo, můžeme se doptat ještě na nějaké detaily, tak aby jsme pak ty znalosti, které máme, byli schopné právě obohatit o ty informace, které jsou v systému a které o tom uživateli už víte. Takže to je jenom nějaký jako high-level pohled. Konkrétně pak, jak to vlastně vypadá v těch jednotlivých akčních fázích, tak fáze 1 Smart IVR, ale s poměrně robustnou analytikou, tak aby jsme vlastně byli schopni měřit každý ten hovor, aby jsme mohli vlastně dělat kategorizaci třídění a aby jsme věděli, na co a jakým způsobem se zákazníci obracejí na Pelican Travel a volají, aby jsme pak ty následné další kroky mohli dělat nad reálnými daty. Ve chvíli, kdy jsme tu fázi uváděli do provozu, tak jsme se rozhodli to nejprve spustit v mimo pracovní dobu a postupně, tak jak to řešení bude stále kvalitnější a kvalitnější a odladíme případně nějaké postprodukční mouchy, tak aby jsme pak následně to rozšířili na celou pracovní dobu. Fáze 2 odbavuji nejčastější požadavky, to je právě Smart IVR versus AI voicebot. Tady už nechci 100% dotazů přepojovat na operátory, ale chci, prostě jsme si vybrali nad těmi daty v analytice 10 nejčastějších kategorií, pro které jsme pak vytvořili znalostní bázi, vytvořili případně nějaký proces ve chvíli, kdy je to o tom, že ty uživatele potřebujete vést z bodu A do bodu B. Fáze 3, ve chvíli, kdy už asistent byl schopen odbavit nějaké nejčastější hovory, řekněme nějakých 30-40% všech těch hovorů, rozšiřuju následně záběr voicebota i do celé pracovní době. A teprve pak, a to je vlastně ta terminologie, jakože rozšiřuju dál, tak jsme si vytyčili několik scénářů, kde je naopak žádoucí, aby jsme my proaktivně tomu uživateli zavolali. To znamená, je to nějaký třeba upsell, cross-sell ve chvíli, kdy si koupí někdo letenku, volám, připomínám se s možností sjednat pojištění nebo transfer na letiště nebo ubytování.
Nicméně začali jsme care a retention fází, to znamená, je to práce s nějakými slevami na další nákup, jsou to hovory, které mají za cíl pozbírat zpětnou vazbu, opět výměnou za nějakou akci, za nějaký cashback, za nějaký voucher. Fáze 5 pak je a byla o dalších jazykových mutacích. Po slovenštině jsme přidali češtinu, poté jsme přidali angličtinu a teď například řešíme celou řadu dalších jazyků. Fáze 6 je o tom, jak vlastně zkvalitňovat to řešení, jak tomu řešení vlastně dodávat nějakou dodatečnou znalostní bázi, to znamená integrace na interní systémy s cílem umět toho uživatele ověřit a na základě třeba toho i vyřešit nějaké konkrétnější, složitější dotazy, včetně i například toho, že když váš let má zpoždění, tak aby tu informaci jsme na pozadí dostali a mohli vám o tom dát vědět. A to není vše. Teď aktuálně fáze 7 je také v duchu nových scénářů. Chceme řešit vlastně scénář pro last minute ve chvíli, kdy například, a opět to vidíme z dat, kdy nám zákazníci volají a ptají se na nějaké akční letenky, například chtějí vyrazit velmi rychle někam na prodloužený víkend, tak je to právě scénář z last minute, který vám jako velmi rychle řekne, jaký jsou teďka aktuální destinace, kolik stojí a rovnou vám pak případně do e-mailu nebo do SMSky poslat odkaz na nějaký rychlejší nákup. Postupně se pak chceme vlastně posunout i do té oblasti jako lead generation, to znamená být schopen mimo nějakých akčních letenek vám opravdu pomáhat i v tom jako procesu nakupování, ať už je to například práce se zapomenutým košíkem, anebo právě doporučování všech těch produktů, služeb, co dneska Pelican Travel sdružuje. Tím, že ten hlavní vlastně objem veškerých komunikací na zákaznické podpoře byl právě ve volání, tak proto jsme řešeními voicebotů začali. Nicméně i ty jejich webové stránky se stávají stále složitějšími. Je tam poměrně vysoká návštěvnost, to znamená všechno to, co jsme vytvořili pro voicebota, tak pak později budeme chtít přetavit do formy AI rádce, chytrého chatbota na webu, v napojení vlastně na technologii, která ty komunikace případně dál bude předávat na lidi, protože nikdy to není o tom, že bychom chtěli 100% všech komunikací zautomatizovat. V některých případech opravdu to nedává smysl a ten člověk by tam měl být. Tak a tím, že Pelican Travel zároveň sdružuje i celou řadu různých vlastně společností, různé e-shopy, různé společnosti i například na Blízkém východě a tak podobně, ubytování v Dubaji, a tak pak vlastně chtějí použít tu platformu pro to, aby to, co dneska vlastně řešíme s Pelicanem, tak aby byli schopní násobně rychlejc a levnějc řešit i pro ty ostatní portfolio firmy, protože zkrátka ten základ už bude vytvořen a osvědčen v provozu. Tak a druhá případová studie, která vlastně byla o tom, že nezlepšujeme něco, co už existuje, jako právě u Pelican Travel, kdy to bylo o tom, že to zákaznické centrum už existuje a vlastně hledáme cesty, jak dělat to zákaznické centrum přívětivější, více zaměřené na koncového zákazníka, produktivnější, efektivnější, ale v tomhle případě to bylo vyloženě o tom vytvořit vlastně jako něco od píky na zelené louce. A tím prvotním scénářem, který jsme řešili, byl reset hesla pro její interní zaměstnance, 4,5 tisíce zaměstnanců v x lokalitách, zhruba nějakých 9-10 národností a v tomhle tom objemu každý vlastně zaměstnanec v roce minimálně vlastně podle interní analýzy se doptával na cokoliv ohledně hesel a ten proces manuálního
resetu hesla trval až 3 dny a poté ten zaměstnanec vlastně to dostal v zalepené obálce manuálně. Takže tady jsme viděli společně s Foxconnem velký prostor pro jako zpříjemnění toho procesu, zautomatizování, zdigitalizování a rozhodli jsme se právě pro VoiceBota i s ohledem na to, že zaměstnanci, kteří například jsou v těch jako výrobních částech, kterých je určitě většina, tak neměla přístup na celou řadu vlastně chatových kanálů, ať už to byly Teamsy nebo nějaký intranet, anebo velmi často vlastně neměli e-mail, takže proto jsme šli cestou vlastně infolinky, interního čísla, na kterém byl VoiceBot, nebo na kterém je VoiceBot, který vlastně řeší tento typ požadavků. Opět jsme šli tak, jak jsem na začátku popisoval, vždycky je dobré začít nějakým základem a poté to vlastně rozšiřovat. V tomhle smyslu pilotní provoz na 3 měsíce byl o tom, aby jsme vlastně nastavili ten proces, jak to heslo vlastně chceme resetovat. Na začátku je nutná poměrně jako přísná identifikace a verifikace volajícího, aby jsme například do systému pro výplatnice neresetovali heslo někomu jinému. To jsme si opravdu jako z důvodu bezpečnosti nemohli dovolit. Takže proof of concept byl o tom, jak postavit celé to řešení, jak by to řešení vlastně mělo fungovat od A do Z, pro integrování na nejrůznější systémy, jakým způsobem pak vlastně distribuovat to nové heslo, v tomhle případě přes SMS zprávu a ve chvíli, kdyby se tam cokoliv vlastně pokazilo, kdyby cokoliv z různých důvodů ten uživatel tu komunikaci nemohl dokončit až do konce, tak jakým způsobem vlastně bude probíhat to přepojení na řekněme, nadřízeného, případně nějaká eskalace. Implementace zhruba na měsíc až 2, následný provoz 3 měsíce, vyhodnocení, které proběhlo již kdysi dávno a na základě toho pak jsme vlastně přešli, řekněme, do nějakého full scope režimu, kdy v tomhle případě ve chvíli, kdy se nám to osvědčilo v českém jazyce, tak tím cílem to bylo vlastně rozšířit na celou tu zaměstnaneckou bázi, takže jsme přidali celkem 9 jazykových mutací od těch jako větších jazyků typu angličtina, polština, až po ty méně známé nebo aspoň jako v našem kontextu mongolština, vietnamština, ukrajinština. Obdobně jako u Pelikána, tím jako nosným klíčovým prvkem toho celého řešení je analytika, tak aby jsme vlastně dokázali v reálném čase vidět, co se v tom řešení děje. A výsledky, i když v porovnání vlastně s Pelikánem to řešení je malinké, protože je to, řekněme, nějaký jeden proces, tak ve chvíli, kdy se nepřeskočí ta úvodní analýza, tak ty výsledky mohou dávat smysl i z pohledu financí. V průměru 700 hovorů za měsíc, 70% komunikací je úspěšných, to znamená, dokončíme vlastně ten reset a distribuci nových hesel. Bohužel to není 100%, ani to nebyl ten cíl od začátku. Je samozřejmě jako cílem to procento neustále zvyšovat, ale když se pak koukáme na ty data, tak vidíme, že většina z těch, co neprojdou vlastně úspěšně tou konverzací, tak nám selhává na začátku na té identifikaci, kde se ptáme na IDčko zaměstnance, který většina nebo respektive všichni zaměstnanci mají formou nějakých kartiček, tak tohle je ten jako kámen úrazu toho, proč těch cirka 30% komunikací končí. Ale i tak ta drtivá většina jako komunikací je úspěšně odbavená a dochází i k té časové finanční úspoře. Vlastně úplný závěr právě s přeskočením i té implementační technologické části, tak je za mne takto. To, co doporučujeme, je opravdu jako nepřeskakovat tu prvotní fázi, o které jsem mluvil já. Podle toho pak vlastně řešit tu oblast technologie a té otázky toho, jestli to chci řešit s nějakým dodavatelem, který má ať už technologii nebo zkušenosti nebo obojí, anebo mám například interní tým a chci si to vlastně stavět a drivovat interně.
A v neposlední řadě je to právě o tom zbytečně neotálet, nečekat, ponořit se do toho, zkoušet to. Může to být ať už nějaký MVP, minimální produkt, kdy to může být, řekněme, nějaká demo ukázka s cílem si vlastně ten nápad aspoň nějakým způsobem nahrubo validovat. Nebo to může být ten jako pilotní POC projekt, kdy už to nějakým způsobem nebudu třeba interně jenom testovat, ale budu to testovat na prvních vlastně mých zákaznicích, zaměstnancích a teprve pak případně řešit ty rozvojové fáze, ten full scope, ať už nějaká konkrétní ukázka u Foxconnu anebo u Pelican Travel. Super, tak ja teda nazdielam obrazovku a ostávajú tam posledné slides. Vojtech v podstate prechádzal už tým záverečným slajdom. Ak ešte máš niečo na doplnenie, či už Honza alebo Vojtech, kľudne mi do toho skočte. Ak nie, tak máme vlastne teraz priestor na otázky a odpovede. Ak niekto z vás, ktorí ešte stále tu ste a napriek tomu, že trošku to preťahujeme, tak nás počúvate a máte nejaké otázky, tak pokojne sa pýtajte do chatu. Radi ich zodpovieme. Možno ak tu máme ešte pána Libora, že či má svoje odpovede na otázky, či našiel aj v tej druhej časti informácie, ktoré hľadal. Nechám ešte chvíľku čas. Ak teda ale nie sú žiadne, nevidím ani v čete nejakú aktivitu, tak ja by som to vlastne už ďalej nenaťahovala a ja viem, že niekedy tie otázky vyskočia až s nejakým odstupom času. Ja by som teda nakoniec predsa len vyskočila jedna otázka a to je, aký AI model využívame? Já možná odpovím, ale když tak mě kolega Honza doplní v rámci AI modelu, tak obecný vlastně jako dělení je, řekněme, na ty jako menší konvenční tradiční jazykové modely NLP, NLU, podle toho, jakou terminologii používáte. Tady používáme náš engine a primárně ty malé modely využíváme tam, kde chceme mít 100% jistotu toho, že ten uživatel vlastně jako dostane odpověď, kterou jako definujeme my, to znamená, máme to plně pod kontrolou. Mohou být dneska už ty menší jazykové modely, konkrétně to naše NLPčko třeba efektivněji doučovaný pomocí nějakého Gen AI nebo nějakých Gen AI funkcionalit. Co se týče velkých jazykových modelů, kde na celou řadu scénářů nám jako více ten jako LLM model dává smysl, anebo je to třeba o kombinaci NLP LLM, tak tam aktuálně teďka využíváme primárně jako technologii OpenAI, konkrétně Azure OpenAI, tím, že jsme od začátku se spjatý s Microsoftem a velmi často je to i o požadavcích právě na security, na to, že ty data jsou třeba v Evropské unii a tedy, tak to jsou primárně GPT modely, celá řada, opět podle toho, co za cíl vlastně řešíme a postupně přidáváme další. Takže to je ten odpověď na AI model. Od pana Libora máme odpověď, že očekával trošku něco jiného. Budeme rádi, ať už tady takto veřejně do chatu, nebo následně pak společně se záznamem a dalšími podklady budeme posílat, řekněme, nějaký dotazník. Budeme hrozně rádi za vaši zpětnou vazbu. A tohle jsou pak přesně ta zpětná vazba, která může ovlivnit ty další webináře, se kterými budeme přicházet. Áno, presne tak, ako hovorí Vojtech. Budem veľmi rada, ak nám dáte spätnú väzbu, čo by ste rádi videli na ďalších webinároch. Ak tu nie sú otázky, tak ja to využijem. My v podstate pozvánkou na ďalší webinár
A vrátim sa k tomu, že my sa tie webináre snažíme pripravovať podľa aktuálnych tém, alebo čo práve vy ste radi videli a počuli. Takže čím viacej nejakých otázok, podnetov, feedbacku nám dáte, tým my vieme lepšie potom pripraviť webináre, ktoré práve viac zodpovedia na tie vaše konkrétne otázky. Takže neváhajte nám napísať. Z tohto webináru pošlem určite záznam, takže či už mi odpoviete e-mailom alebo kontakt na Fidži určite nájdete, tak budeme veľmi, veľmi radi za vaše podnety. Teda prikladám vám sem ešte posledný link na ďalší webinár, ktorý bude v podstate 27. O 1:00, takisto v piatok, a tam sa v podstate pozrieme viac do hĺbky téme, ako premeniť firemné znalosti alebo firemné know-how v AI asistenta. To znamená, že pozrieme sa na AI asistentov z pohľadu ako interná podpora pre vaše týmy vo firmách. Okrem tohto webinára vlastne chystáme ďalšie. Tu už máte prehľad nejakých tém a mesiacov, kedy budú. Informácie dostanete určite e-mailom, prídu vám či už v newsletteri alebo v rámci follow-upu na tento webinár. A ako sme už vraveli, kľudne podnety radi príjmeme a prípadné témy upravíme, doplníme tak, aby splnili očakávania do budúcna. A to je v tomto momente za mňa asi všetko. Ak Vojtech, Honza nechce nič doplniť, tak ja vám veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť. Ospravedlňujeme sa ešte raz za technické problémy, ono sa to stáva a veľmi radi vás uvidíme teda 27. je nedele, pozriem, skontrolujem. Ďakujem, že ste napísali. Dúfam, že nie. V nedeľu nebude určite. Ak je to nedeľa, tak ja to posuniem na piatok. Asi nejaký preklik z mojej strany. Já si myslím, Lauro, že si myslela 26. června. Áno, června. Což je pátek, to sedí. Áno, tak června, pardon. Ale super, Lucie, ďakujem za postreh. Tak 20. června je ďalší event, je to piatok. Upravím, pošlem informácie do mailu. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť, že ste vydržali až do konca a budeme radi, ak vás uvidíme na nejakom ďalšom našom webinári. Majte sa krásne a prajem pekný víkend. Mějte se, hezký den. Naschledanou. Naschledanou.